Někdo vždycky začíná jedním stejným slovem a určitě tu budou nějaký slova, které budou uh, ty optimální, ale já to se snažím nějak mixovat. Hlavně, aby tam bylo hodně samohlásek. Tak zkusíme třeba slovo ikona pro dnešek. Proč ne? Uvidíme, co nám to dá. O! A doslova. Takže máme tam O, ale není uprostřed. No, to jsem teda doufal, že bychom toho mohli vymyslet víc. Takže, o, zkusíme rád někam jinam, potřebuje nějaké slovo a z písmene, který jsme ještě nedali. Tak začneme třeba, t, p, pojďme přemýšlet, zkusíme dát Ternojas, nebo nepočkej, ale ne, už jsme tam dávali. Počkej, tak euh, to je neoptimální. Ter, ter, termo, zkusíme termo. Není slovo, dobře, hele, tak víš co, nebudem to nějak hrotit a dáme terno, tak, i když vím, že to nebude žádný terno, takže, hele, máme tam r, super, hmm, ale není uprostřed a on není na konci, to nám trošku komplikuje situaci, no, tak, počkej, uh, zkusme tam dát to m, a tam není, e tam není, m, mor, mor, mod, mod, modra, modrá, modrá, modrá. Modrá, to by šlo, dáme si modrá. To jsou dobrý písmenka, to jsou dobrý písmenka. A moc nám to teda nepomohlo. Takže máme tam O, máme tam D, máme tam R a všechny máme na špatném místě. Jo, co by to mohlo být? Ord, po, po, porod. Počkej. Po, rod. To by mohlo být por, ne, počkej, tady nebude O. A, tak proto to nebude. Proto je spíš tady ta moje hra momentálně. Tak, takže zkusíme. Kdyby mohl být na začátku dro, dro? Ne, to taky ne, takže to je taky pěkná drobost, blbost. Takže dejme tomu, že na konci bude dor. Takže by to mohl být nábor, nádor. nádor. Na, ale ne, už tam není. Tak výbor, ví, vý... Ví, výdor. Ví, ví, Hele, zkusme si zase pomoct, jo. Jestli třeba na konci bude nějaký písmenko správně. Protože já bych nad tím mohl samozřejmě přemýšlet tady půl dne, ale to my jsme se daleko nedostali, ale máme tam bor. Takže není to výbor, není to nábor, za, zábor, ale a taky už máme, tak počkej, co by to mohlo být? Čábor, šábor, fa, fábor, fibor. ty vado. Uh. Jo a to D tam nemáme, na to jsme zapomněli Takže počkej, dobor a Do, dubor, dýbor To nedává smysl, dubor Débor Počkej, a dbor, dbor Odbor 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 Od Bor Wow Wow, super! <laughs> Neodcházejte, zahrajeme si ještě jednu hru. Ale napřed bych chtěl pozvat na svůj Discord, kde můžete se mnou sdílet, a jak to šlo vám, třeba to příští slovo bude o, pro mě už za 4 hodiny, pro vás možná už teď. A my se podíváme na Wordle, což je pro změnu hádání, hádání státu podle tvaru. Tak, pro dnešek tu máme... Co by to tak mohlo být? Norsko? Taková nudle. Ale když tady vidím ty ostrovy, tak to nevypadá moc na Norsko. Tak Norsko to nebude. Tak nějaký stát, co tady má nějaký ostrovy, to bude nějaká africká potvora. Um, co takhle? To by mohlo být nějaký bot, ne, Botswana, Zimbabwe, Zimbabwe Zimbab by to mohlo být. Zkusme Zimbabwe. Ty, tam jsme daleko, 8000 km. Tak co by to mohlo být, jo? Japonsko, ne, Větnam, Norsko, už. Počkej, počkej, že já jsem úplně blbej. Norsko, no tak tohle je jasný Švédsko. Ty, jak jsem to mohl když jsem to měl pod nosem. A je to Švédsko. <laughs> tak, dejte mi vědět, jak se vám tohle to líbilo a mějte se hezky. Čau.